Dobrý večer, vážení přátelé, vy, kteří jste obětovali sváteční velikonoční pondělí poslouchání Svobodného rádia a že je svátek, že jsou jiné starosti, vidím na vaší sledovanosti. Já jsem se rozmýšlel, jestli na Velikonoce mám tento pořad udělat nebo ne, a vzhledem k tomu, že jsem nevysílal ani ve čtvrtek, ani v neděli, tak jsem se rozhodl, že ten pořad udělám a jenom proto, abych splnil svoji povinnost jako každý týden. Tomu vysvětlení, proč jsem nevysílal ve čtvrtek a v neděli. Ve čtvrtek jsem vezl Soňu Martina do Lázní Hodonín. A protože to je poměrně od nás daleko, 300 kilometrů, a protože vím, jak vypadá dálnice, budu ještě o tom hovořit, tak jsem se obával, že bych ve čtvrtek do té páté hodiny, kdy jsem měl to čtení původní, ale ani do té 19. hodiny, že bych to nemusel stihnout. Nemýlil jsem se. A protože, jak to už obvykle bývá, když se jede na delší dobu někam, tak se může plánovat, psát seznamy, balit dopředu, přece jenom se na něco zapomene. Takže jsem se rozhodl, nebo po dohodě se Soňou, takže jsem se rozhodl tu nádhernou neděli jet do těch opravdu překrásných lázní v Hodoníně znova a přivést jí to, co zapomněla si vzít. Takže, a co jsem tak já zapomněl naložit do auta, když jsme tam ještě tak jeli. Takže proto jsem nevysílal. A tu neděli, když jsem tam jel, tak bych to býval stihl, ale to jsem nemohl tušit a vysvětlím proč. Já jsem četl strašlivé zvěstí a nerad jezdím po D1, kdo by tak jezdil. Vážení přátelé, to, co se dělo ve čtvrtek 28. března na dálnici D1 a především u Brna, to byl horor. To nebyla cesta, to byl horor. My to máme za 3,5 hodiny, když je normální provoz, tak to stíháme, protože tady od nás jezdíme většinou po dálnici, nejedeme tady na Karlovarskou, na Prahu, na okruh, to je dálniční okruh, jedeme na dálnici do Brna, tam se připojíme na dálnici na Bratislavu, Břeclav, takže jenom s malýma výjimkama, potom u Hodonína to jedete pořád po dálnici. No a protože se po té dálnici dneska běžně jezdí 140-150, ti, kteří jedou 130, tak těch je hrozně minimum, takže se člověk drží těch aut, které jedou takhle rychle, no a takže to tam je v podstatě velmi, velmi rychle. Ale ten čtvrtek, Soňa tam měla být do 11. hodiny, kdy se dělá příjem. Vyjížděli jsme v 6 hodin ráno, no po 6. Hned jak jsme najeli na dálnici D1, tak jsme jeli skoro pořád v levém pruhu, protože neustále jezdili kamiony. A co jsem se stačil dívat, většinou to byly kamiony cizí a východní. Jezdili tam Moldavané, Rumuni, hodně tam jezdili Maďaři, Poláci. Čeští kamionáci jezdili také, ale nebyli ve většině. Takže v podstatě celou tu dálnici jsme jeli vedle kamionu. To byl jeden nepřetržitý proud. A najednou jsme viděli, že se ta dálnice zpomalila a to jsme, když přejíždíte v tom levém pruhu, tak tam jede auto 120 a jedete za ním 10 kilometrů, než se má možnost zařadit, že jo, zase do toho pravého pruhu mezi ty kamiony. Takže se to tam rozdělo, no hrozné to bylo. Ale my přijíždíme ještě dost daleko před Brnem, ale 20 kilometrů, a tam se začaly štosovat ty nákladňáky, popravdě řečeno, do pravého pruhu. A pak jsem se dočetl, až jsem se večer vrátil, že ta kolona před Brnem těch kamionů, vážení, měla 14 až 16 kilometrů. 14 až 16 kilometrů stál jeden kamion na tom odstavném pruhu vedle druhého. Oni byli teda jako přesahovali do toho prvního pravého jízdního pruhu, takže jsem se zlevím. A navigace nám hlásila, že je tam Brno jich a že tam je ohromná zácpa. No takže jsme odbočili
podle navigace na Domašov a jeli jsme po těch okreskách. Vážení, ono to bylo to též. Tam nejezdili ty kamiony veliké před ty cizí, ale jezdili tam čeští dopravci. Nejezdili tam ty ohromné kamiony s těmi návěsy, jezdili tam jenom solo auta, nákladní, ale bylo jich tam plno. Jezdili tam nákladňáky, normální nákladňáky, které vozili, já nevím, stavební materiály, štěrk jsem viděl. Takže to bylo totéž. No, tak jsme se teda napojili, objeli jsme to Brno jich v té neuvěřitelné frontě, napojili jsme se na tu dálnici na Bratislavu a Břeclav potom a zase. Jeden slovenský kamion, maďarský, polský, moldavský, rumunský za sebou. Co vám budu povídat? My jsme před 11. hodinou, Soňa volala na tu recepci, že i když jsme vyjeli dostatečně brzo, takže tam díky té záspě přijedeme, do těch 11. to nestihneme, takže jsme tam přijeli v poledne. Bylo to něco příšerného. Já jsem si říkal, ta dálnice se stavěla, aby se urychlila doprava. Ale ty kamiony a ty všelijaké opravy, už všechno to udělala ta doprava v Brně, protože tam se to opravuje, ta hlavní trasa je to zúžený. A ty dva pruhy o tom zúžení jsou tak úzké, že když tam jde kamion, tak v tom levém pruhu se už osobák nevejde, když je trošku širší. A já teda došel k jedné věci. Česká republika je tranzitní země. My máme tak blbou vládu, od samého počátku blbé vlády, které si nedokáží udělat pořádek v kamionové dopravě. Jelikož jsme tranzitní zemí, tak bychom měli spoplatnit těm tranzitním kamionům tu cestu tak, abychom na tom vydělávali. To se neděje. Oni platí stejné silniční nebo dálniční poplatky jako naše kamiony. Proč? Jsou to cizí kamiony, projíždějí celou naší zemí, ničí nám tady silnici, jejich tady je strašná spousta. Strašná spousta. A mají to za stejné peníze. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Všechny ty kamiony se cpaly k nám do Česka, protože byly svátky před námi. V Evropě se slavějí Velikonoce, takže byly před námi svátky. Všude jinde se o svátcích nesmí jezdit kamionama. Ty kamiony si tady jezdili pořád. Nic se neděje. To za prvé. Za druhý. Jsou tam úseky, ještě před tou kolonou strašlivou, kde byl zákaz předjíždění kamionu. A co myslíte? Vesele se tam předjíždí. Vesele se tam ty kamiony předjíždějí. On jede 5 kilometrů, vedou vedle sebe. A dokonce jsme tam zažili situaci, kdy kamion začal předjíždět ten druhý, ten první to přidal naplno a jeli na maximum, co jim ty omezovače dovolovali vedle sebe stejnou rychlostí, asi 3 kilometry. A pak to ten levý vzdal, teda přibrzdil a zařadil se za ten první. Jo. Je to neskutečné, co tady ty kamionáci dělají. A za prvé a za druhé je to neskutečné, jaký hovada, a nezlobte se za ten výraz, na té silnici jezdí. My jsme tam viděli 3 nehody po cestě tam. A další nehody jsem viděl po cestě zpátky. Takže odvezli jsme to tam, byli jsme pěkně vynervovaní, protože samozřejmě ty recepční na tom, v těch lázních byly naštvané, protože museli nemohli jít domů, museli čekat, až my dorazíme. Ještě štěstí, že jsme tam měli přátelé, kamarády, kteří jsou tam zaměstnaní, takže nám to vyřídili díky Majce a Jarkovi, hrozně moc nám pomohli. Jestli nás Majko a Jarku posloucháte, tak díky moc, protože zaprvé tam, když jsou zaměstnaný, tak vědí co a jak, že jsme tam nešílili. A za druhé nám Majka vyjednala pro příjem v podstatě VIP podmínky, takže to bylo dobré. Takže ještě jednou děkujem. A teď následoval, já jsem si říkal, pojedu k večeru zpátky domů, nebo odpoledne, jel jsem asi ve 3 hodiny. Dálnice z toho Hodonína, ta silnice napojená na dálnici na Bratislavu, na Břeclav, byla v pohodě. 15-20 kilometrů před Brnem se to seštosovalo a jelo se krokem. Teďka si vemte, že ty
idioti, dobytkové, na to by se měla soustředit policie, takže tam jsou to vyčuránkové. Tam byl pravý pruh volný, protože byl odbočovací, a oni tam v tom volném pruhu jedou, ale neodbočují, ale přes tu plnou čáru odbočovací, jak to tam je ta zatáčka, tak se tam cpou, aby předjeli já nevím 10 aut. Cpou se tam. A víte, co je nejhorší? Cpou se tam, nejhorší jsou řidiči, kteří mají staré plechovky. Těm je jedno, jestli jim to odře. Když tam jede člověk s novým drahým autem, tak si to rozmyslí. Ale ty staré plechovky, těm je to jedno, ty se tam bezostyšně cpou. Hrozný. Vážení, to, co bylo na cestě do Prahy, směrem jako na Brno, tak to byl slabý odvar toho, co se dělo v Brně. Protože tam i se najíždělo na tu D1 v té stavbě, co tam opravují ten pruh. A od Olomouce a vůbec ty další jeli jedna šňůra kamionu za druhým, takže ten připojovací pruh se tam nemohl dostat, jenom když ho ten kamion jedoucí v pravém pruhu, jestli ho tam pustil. Takže 15 kilometrů před Brnem, před tou nájezdem na to jsme jeli, jel jsem to 3 hodiny. Něco příšerného. Něco příšerného. No a pak samozřejmě další problém dostat se vůbec z toho připojovacího pruhu na tu D1, protože to bylo zrovna v té stavbě. Tak okolo mě projelo asi 5 kamionů, všechno to byli cizí, ty se na mě vyprdli. Naštěstí tam jel Pražák potom, který na mě bliknul, ale ještě zahouká, takže mě tam pustil. A teďka ta cesta se potom rozjede, se to, tohleto omezení se v podstatě toto zdrží, že jo, pak když se to rozjede, tak to už celkem šlo. Ale cestou na Prahu jsem zažil jednu nehodu, kdy tam zase se naštosovala kolona nějaká před nějakou odbočkou a samozřejmě bílá dodávka to neobrzdila a prskla to do nějakého osobáku, bylo to jenom pomačkané plechy, no takže tam byli policajti, zase se tam udělal špunt a to. Ale cesta dálnice z Prahy do Plzně, do Brna, tak tam jsem potkal cestou, přesně viděl z té druhé strany, 3 docela pěkné bouračky. U jedné té bouračky auto bylo na střeše a bylo to už v tom místě, co se štosovaly ty kamiony. A tam bylo auto přes ten levý jízdní pruh až ke svodidlu na střeše. Byla tam sanitka, byli tam policajti. Já jsem si nedokázal představit, co se to muselo dít, že tam někdo, a tam už se nejede rychle, tam už se nemůže jet rychle, že se někdo dovede otočit auto na střechu. No a o kus dál zase bouračka kamionu s osobákem. No zkrátka byly 3 ty bouračky. Vážení přátelé, já jsem říkal, já snad budu jezdit přes Kanárský ostrovy do toho Hodonína, protože to bylo něco příšerného. Já se ty dálnici D1 vyhýbám, jak je nemůžu. Ale protože mi volala Soně, že tam zapomněla si támhleto, tak jsem se rozhodl, že tam nepojedu v sobotu, nepojedu ani v pondělí, ale pojedu v neděli. Bylo nádherné počasí. Vážení, kdyby takhle vypadala D1, jako vypadala tuto neděli, tak bychom mohli se považovat za nejšťastnější řidiče na světě. Dálnice na Karlovy Vary totálně právě. Já jel brzo ráno teda, asi v 7 hodin změněného času už. Jo, po 7. hodině změněného času, takže ve skutečnosti po 6. hodině středoevropského času. Dálnice Karlovarská prázdná, tam jsme byli 3 auta. Pražský okruh, tam jezdili kamiony, cizí kamiony tam jezdili, protože se nesmějí, ale cizí jezdili. Viděl jsem tam, ale bylo jich tam pár, viděl jsem tam nějaké Moldavany, Rumuny a Maďary a hodně Poláků tam jezdí, hodně Poláků, jo. České kamiony jsem viděl asi 3 jenom. Ale šlo to, opravdu to šlo. D1 prázdná. To byl sen. Já jsem to projel až do toho kritického místa do Brna, teď jsem si říkal, ježiš, co tam bude. Vůbec nic tam nebylo. Projel jsem to jako nůž máslem, protože tam ty kamiony nebyly. A aut jezdilo málo v neděli dopoledne. Cesta až do těch lázní Hodonín byla, to byla pohádka. Já si to tak užíval.
Za 3,5 hodiny jsem byl tady odsud od Kladna v Lázních Hodonín. A to říkáme to okolo 300 kilometrů. Bylo to něco tak úžasného, co jsem opravdu dlouho nezažil. A takhle jsem si říkal, takhle by průjezdy měly být dálnice. Ne, aby se to jelo 6 hodin, 7 hodin, nebo aby se 4 hodiny čumělo za bouračkou. Lidi jezdilo málo a jezdili slušně. Nebyly tam žádný ataky, žádná agresivita. Jeli rychle, protože to bylo prázdný, a slušně. Byla to báječný. Večer, nebo byl jsem odpoledne, bylo nádherně v tom Hodoníně, teplejš než tady u nás na Kladně. My jsme 400 metrů vysoko, tady máme chladnější. Tak tam jsme si užívali na té zahradě lázeňské s těmi přáteli krásného odpoledne. Jel jsem domů. Až do Prahy byla dálnice prázdná. Ne prázdná, ale úplně se jelo bez přerušení. Žádné, ani v tom Brně nebylo vůbec nic, bylo to výborné. Pak jsem jel na ten okruh, na tu Prahu, abych nemusel přes Prahu, že jo? Tak tam těch aut bylo víc, ale zase žádné nervozity, žádné špunty, nic, jelo to opravdu tak, jak to jec má. Jenomže já jsem měl později, takže jsem stejně nemohl stihnout vysílání. A taky jsem nechtěl se nervovat. Já když vím, že mám mít vysílání, tak jsem celý nervózní a já bych tam byl nervózní už při té návštěvě, takže jsem to radši zdal. Takže tohleto jsem se s váma chtěl podělit. Na jednu stranu před velikonoční stres, zmatek, šílenost a nedělní klid. Byli ohleduplní, ti lidé najednou byli ohleduplní. Já jsem bral benzín, vyjížděl jsem a když tam je volná, ta dálnice je normální průjezdná, tak tam skoro nikdo nejezdí pomalu. Takže se na tom rozpřipojovacím pruhu, od té šelky to bylo docela krátký, tak tam se nedostanete na tu potřebnou rychlost. Přibrzdil, ukázal, abych jel, no byla ta nádhera. Takže ten velmi negativní zkušenost, kterou jsem měl ze čtvrteční dálnice, tam i zpátky, tak se mi ta nedělní zkušenost vrátila zase optimismus. No a protože samozřejmě jsem tady doma sám, jako na pustém ostrově, tak příští sobotu, to mám volno vysílání, tak příští sobotu tam zase chci jet se podívat na Soňu a Martina, tak uvidíme, jaká tam bude situace. Tak to bylo vysvětlení, proč jsem nevysílal ve čtvrtek a ani v neděli. Protože tady už byly dotazy, co se děje, proč nebylo pokračování toho čtení a to, já, o nic nepřijdete, zařadil jsem to do, samozřejmě příští neděli, nebo tuhle, co bude neděle, to bude vysílání normální. A teďka mám ještě jednu krásnou zkušenost z dneška. Já jsem už říkal minule, že je mi líto, že i tady na vesnici, protože u nás my jsme malá vesnice, takže tady nejsou ty velikonoční zvyky, jak jsem na to byl zvyklý za mladá, to znamená, že se tady neřechtá. Ale na rozdíl od těch větších měst, tady ještě děti chodí hodovat. A teď si představte, že já asi v 8:30 dopoledne sedím na verandě u kafe a cigarety, protože nikde jinde nesmím kouřit. A najednou a mám otevřené dveře, protože bylo teplo, tak aby to tam ten kouř nezůstával. A najednou tam volejí nějaký dvě děti. Pane, máte doma nějaký ženský? Tak jsem šel pro klíč a říkám, no nemám, tady je jenom jedna ženská, ta tady zrovna není. Byl to kluk asi 8-9 letý a holka taky tak nějak o něco menší, holčička. My jsme šli hodovat, já vám to nevadí. Tak hodujte, když mi to řekněte, já vám přinesu ty vajíčka. Soňa totiž dělala vajíčka průzkumnickou metodou, a ona mi to vysvětlovala, já to nevím. Zkrátka, já jsem takový vajíčka ještě neviděl. Oni vypadají jako mramorový, modrý, jako mramor. No je to strašně zvláštní, ty vajíčka. Nikdy jsem to neviděl, jakým způsobem to udělala. To vám vysvětlí ona, jestli se jí zeptáte, až bude mít nějaký pořad, já to nevím, čem to dělala, ale jsou ty vajíčka naprosto unikátní. Takže jsem jim vzal každému to vajíčko a oni, to jsme takový vajíčka, ještě jsme neviděli. A teďka si
dohadovali, ten chlapeček, ty oči se říká, hele, dej mi ještě i to tvoje vajíčko, tohleto, a já ti dám normální, co jsme dostali. No to já nechci, já si chci nechat tohle taky. Takže to byli první hodovníci. Asi za půl hodinky přišli dva kluci. To byli kluci tak 6-7 let, byli menší o něco. A jsou tady, já vím, odkud jsou. Jsou blídlí kousek od nás. Zdravím se s rodičema jejich. Takže jsem jim dal taky každému to vajíčko. A taky se jim líbilo. A já jsem měl hrozně dobrou náladu. Protože ty děti jsou naději. Jsou tady děti, kteří nám chodí a zvonějí na zvonek a utečou. My máme kamery, takže je vidíme. Víme, který je to holka. A víme, odkud je. No, ale necháme jí být. Protože ona zazvoní a utíká, je to vidět, ona se nám hned rozsvítí ta kamera, tak vidíme, kde to je, kdo to tam je. Ale tady ty děti, ty mě opravdu potěšily. Takže to je moje velmi krásná zkušenost s Velikonočním pondělím. A ty děti trošičku mi kompenzovaly ten můj stesk nad tím řechtáním, tedy dodržováním těch tradic. Takže to bylo asi k tomuhle tomu. Teď, co se týče té politiky. Já jsem nechtěl mluvit o politice. Říkám, jsou Velikonoce, budu mluvit o něčem jiném. Budu mluvit o tom, že Soňa je třeba nadšená z těch lázní v tom Hodoníně. Všechno je to uvnitř budovy, nemusí nikam přecházet nic. Pokoje jsou opravdu pěkné, mají vlastní sociálku, všechno. Je to opravdu, jsou to dobré, pěkné lázně. A říkala Soňa, že i personál je velmi příjemný, mají strašnou spoustu má těch, jak se tomu říká, procedur. Dneska bylo Velikonoční pondělí. Včera neměli. Když jsem tam byl, tak v neděli neměli. V sobotu ano, ale v neděli to bylo klid. Ale dneska je sice Velikonoční pondělí, ale Soňa měla asi 8 procedur. Takže tam se maká furt. Plynový, nechce se tam dávají, já nevím, jodový koupele. A dokonce se mi chlubila, protože s tím kyčlem to je problematické, že jo, má to dobře udělaný, má dobrý ten koup jako kvalitativně, takže ji vyhnali tam ti pracovníci, já nevím, kdo to byl, tak mi říkala, že ji vyhnali na rotopet a musela ujet za určitý čas, určitý počet kilometrů a ještě jí to měřilo sílu jednotlivých nohou, které mi šlape do těch pedálů toho rotopédu. Tak říkala, že ujela 6,5 kilometrů a teďka si nepamatuju za jakou dobu, ale ta obsluha říkala, pořád tou druhou nohou, tou neoperovanou šlapete víc. No samozřejmě je to podvědomí. Takže se sice snažila, ale stejně tou operovanou nohou šlapala menší silou než tou druhou. Takže já jsem rád, že se jim tam líbím a prej tam i dobře vaří. Já jsem si tam teda dal jenom kafe a kafe tam dělají dobrý, i když samozřejmě jsou to lázeňské ceny, takže takové to preso longo vám stojí u toho baru 50 korun, no čertovém. Ale že prý tam i docela dobře vaří, no. Takže to jsem rád, protože já jsem si nechal, když byla Soňa v nemocnici na ty operaci a potom na ty rehabilitaci, tak jsme si s Martinem nechávali dovážet jídlo. Měli tam některá dobrá jídla, některá jídla jsme ani nic nemohli. Jo. Takže jsem se teďka na tu dobu, co bude Soňa v lázních, rozhodl, že se budu živit sám, že si budu vařit sám. Takže něco jsem měl navařeno. Dneska jsem si dělal čočkovou polívku, protože ji mám rád. A na zítřek mám ještě udělanou svíčkovou, tu dojím. No a udělám si potom bramborovou kaši, uvařím si uzený, hezky si tam osmáhnu cibulku na tom, to mám taky rád. No a už mám koupený kuřecí prsa, že si je udělám na kari. Jo, takový kapsy jako. To je. No a to je polovička, protože to nesním. A druhou půlku udělám ty kapsy s tou broskví a plátkem síra. Takže
Radši jsem říkal, že se budu vařit sám, než abych skoupil jídlo. Nebylo drahé, než abych koupil jídlo a pak ho vyhazoval nebo dával slepici. Tragika byla, když jsme tady byli s Martinem, tak jsme si objednali oba, že se objednáváte na týden dopředu jídlo, tak jsme si objednali držkovou, protože máme rádi. Když přivezli tu držkovou, já jsem to otevřel, tak ona voněla. Byla krásná barva, to je takovou, jakou jsme zvykli od Soni. Jenomže se to nedalo jíst. Ono to bylo z kyslí nebo kýho čerta. Takže jsme to vylili. No, tak říkám, radši se budu tady živit sám. Tak, teďka mi tady posílali jste mi spoustu mailů. Já se omlouvám, že jsem na ně Víte, kolik jich tady došlo, těch mailů od té doby? Jak máte na tom mailu ty stránky? Tak za tu dobu, co jsem tam nebyl na těch stránkách, tak mi přišlo 6 plných stránek nových mailů. Takže všem, kteří mi psali a neodpovídal jsem, tak se omlouvám, protože jsem nebyl doma. Jo, takže asi takhle. Ale některé jsem viděl a musím poděkovat za krásný mail našemu věrnému posluchači Bohdanovi ze Slezska, který mi napsal opravdu hezky. Děkuju všem, kteří jste mi gratulovali jako nám, Svobodnému rádiu, nebo popřáli hezké Velikonoce. Takže bylo vás strašně moc, je to milé, děkuju moc. A já tady hledám právě toho Bohdana, můžu ho najít. To, jo, tady už mám. Takže, pane Bohdane, díky za přání zdraví, protože nejenom Soňa, ale i já mám teďka velký zdravotní problém pohybového ústrojí, respektive řeknu, mám problémy s nohou a to opravdu, opravdu velké. A takže to přání toho zdraví je na místě a doufám, že se mi to podaří nějak zvládnout a budu chodit. Takže děkujeme moc a děkujeme i za uznání za naši práci, protože ono to je opravdu náročné. Tak mám tady potom taky další mail a to jsem samozřejmě věděl, protože čtu přitom ještě. Představte si, že ten náš prezident, jejich prezident, odvezl korunovační kříž někam do Německa snad, ale já jsem se dozvěděl, že na nějakou výstavu, ale on odvez originální korunovační, velký korunovační kříž, originál. A já jsem se dočetl, že my tady máme přesnou repliku tohohle toho korunovačního kříže právě určenou k tomu, aby se to půjčovalo na různé výstavy nebo na nějaké akce. Jenomže jejich prezident tou naprosto stejnou replikou pohrdá, musel tam vzít ten národní artefakt, podstatně to je a odvez to do Německa. Víte, a teďka politika je o symbolech. Korunovační kříž je závěr aktu, nebo součástí korunovačního aktu, protože král je hlava pomazaná. To znamená, že je pomazaný boží přízní. A ten kříž je symbolem, protože politika je o symbolech, symbolem toho výlučného postavení toho krále v celé své společnosti. Je pomazan, je zástupce boží. A tento kříž, když se odveze originál do Německa, tak je to zase symbol podřízenosti Německu. Symbol sluhy, který se snaží zavděčit svému pánu. A spávek, jejich prezident Pepa, je sluha jak vyšitej. Já jsem zvědav, kam to všechno povede. Co všechno se nám s námi ještě tady udělají. Tak. Tady jsem dostal, děkuju moc, že jsem dostal od našeho posluchače jednoho. Když jsme tady měli pořad s panem Števcem, tak jsem říkal, že jsem film Uloupené Kosovo neviděl. Takže děkuju našemu posluchači Fandovi, že
mi ho poslal, už ho mám, takže si ho potom prohlídnu, ten film. Podívám se na to. Děkuju moc. Další, tady mi posílají, vzniká petice, já to přečtu celé. V době Velikonoc je více než závažné vyvezení našeho nejzásadnějšího křesťanského, ale i historického artefaktu do Německa, a to ještě na výročí, a to jsem zapomněl říct, vážení, a to ještě na výročí okupace nacisty naší země 15. března, tam je ten Pavel. No to je vrchol výsměchu vůči Čechům a všem lidem z tohohle státu, kromě těch, kteří mu fandějí, samozřejmě to jsou stejný vlastizáci, kdy tam podivně přivezl právě tenhle ten kříž 15. března. Tady mi píše pan posluchač, že to všechno působí jako akce satanských sil, neboť tento pro nás důležitý artefakt s ochranou silou našeho národa, tak to není v zemi přítomen v době jejího velkého ohrožení válkou, ale nebude přítomen také době několika důležitých voleb. Jak pevně věřím, i ti z vás, kteří nevěří přímo v Boha, ale třeba jenom sobě, neboť nevěřících není, jistě mají zájem, aby tak významný artefakt nevyčíslitelné hodnoty a snad oplývající onou magickou silou ve prospěch našeho národa byl opět naší zemi. A tady se kvůli tomu začala sepisovat petice. Petice vyjadřují vůli lidí, kteří to podepsali. Víte, s peticema je to složité. Petice by musela být podepsána drtivou většinou národa, aby to vyjadřovalo myšlení a vůli národa. Teď si vemte, že třeba velká petice má třeba 500 000 podpisů. Je nás 10,5 milionu. Těch 10 milionů lidí, těm je to šuma fuk, takže to nevyjadřuje vůli národa, ale jenom toho, kdo to podepsal. To za prvé. Za druhé, petice nejsou závazné. A tato vláda si s těma peticema dělá, víte co? Dělá si z nich srandu. Takže asi takhle. Ale já jsem za to, aby se podepisovaly petice, protože aspoň některá část národa ještě má smysl pro vlast, smysl pro svoji zem a nebojí se připojit proti takovému zvěrstvu, jako je odvežení korunovačního kříže 15. března do Německa. Je to výsměch. Tak. Mám tady, já tady hledám, nenacházím, tady mi posílali mi biskupové prosbu, abych něco k Velikonocům přečetl, já to tady v tom přehršli nemůžu vidět, ne to. Jo, a ještě jednu zajímavou informaci jsem si teď vzpomněl. Náš pan, jejich prezident, ani to není pán, jejich prezident Pepa, strašně obdivuje Ursulu von der Leyen, německy Ursula, ale ona má problém, protože ji vyšetřují úřad, Evropský úřad pro potírání korupce, vyšetřují Ursulu von der Leyen kvůli čilému SMS-kovému styku s Pfizerem v době, kdy se nutili lidi, aby se očkovali tím svinstvem. Takže jsem strašně zvědav, jak to s ní dopadne. A dokonce si psala s šéfem té firmy, že jo. Takže a jsem zvědavej, kdyby padla Ursula von der Leyen, já si to nemyslím, ale kdyby náhodou, tak jsem zvědav, co by na jejich prezident potom dělal, když ji tak miluje a obdivuje. Tak za další mi posluchač, děkuji, posluchač. Jan mi poslal uloupené Kosovo, děkuji. No, tady o Aspenu něco, ne to? Já to nenajdu. Já se musím... Jo, tady. Vážení posluchači, požádali mě naši přátelé, biskupové byzantského patriarchátu, abych přečetl, a není to dlouhé, abych přečetl liturgie pseudopapeže Bergolia zjevné rouhání.
Biskupský katolický patriarchát uvádí, František Bergoglio slouží liturgii neplatně, protože zjevný heretik není členem církve. Svatý Bellarmine učí, i špatní katolíci, to je ti, kteří nejsou heretici, jsou duchovně vírou, tělesně vyznáním víry a účastí na viditelných svátostech sjednocení s církví, které jsou členy. Tajní heretici jsou s církví sjednocení a jsou i jejími členy, i když pouze vnějším spojením. Naopak dobří katechumeni náleží k církvi pouze vnitřním spojením, nikoliv vnějším. Zjevní heretici však nejsou spojeni s církví žádným způsobem ani zevnějším, ani vnitřním. Z toho vyplývá, že když zjevní heretici nejsou žádným způsobem ani vnitřním, ani vnějším spojeni s církví, vysluhují mši svatou neplatně. Je František Bergoglio zjevným heretikem? Ano, je. On se provokativně zasvětil satanu a veřejně prosazuje rušení božích zákonů a prosazování antizákonů sodomie. Je tedy vyloučen z církve zevnějším i vnitřním způsobem? Ano. Slouží tedy Jorge Bergoglio liturgii platně? Ne. Jeho liturgie je jen zbožným divadlem k oklamání věřících. Není už členem církve a proto nemůže být ani její hlavou, ani nemůže sloužit platně liturgii a udělovat svátosti. To vyplývá ze základního principu, že heretik není členem církve. Není to pouze učení svatého Bellarmina, ale je to také učení svatých otců, kteří vycházejí ze samé podstaty Kristova učení. To, co platí o Bergogliovi, se plně vztahuje i na jeho bergoliánskou sektu, která dnes okupuje církev. Vyloučený z církve nemůže být její hlavou a nemůže platně zastávat žádný církevní úřad. To, že Bergoglio a jeho sekta to nerespektují, je jiná věc. Problém je, že jejich veřejnou apostázi respektují katolíci, kteří podléhli herezi papalatrie. Kdo se sám vyloučil z církve, nemůže platně sloužit svatou liturgii, nemůže tedy konsekrovat. Pravoslavné církvi se v takové situaci vyjadřují, že od biskupa či kněze odstoupila boží blahodať, tedy milost. Takže, já to zkrátím, nejsou ani podřízení biskupové pravověrní povinni poslouchat Bergoglio příkazy a podřizovat se trestům, které uděluje, jako je jejich vylučování a vyhazování. Biskupové se nemají podřizovat a nemají poslouchat zjevného heretika zasvěceného satanu. Bohužel této tragické chyby se dopustil i biskup Strickland. Kdyby svatý Petr poslechl tehdejší hierarchii, která apoštolům zakázala hlásat slovo boží, církev by dnes neexistovala. Apoštol Petr odpověděl na veleknězovi zákazy. Více je třeba poslouchat Boha než lidi. Takže rovněž Bergoglio usiluje o zavádění pohanských prvků do liturgie, což má postupně rovněž vyměnit Kristova ducha za ducha antikrista. Ptáme se, v jaké etapě této transformace už bude liturgie neplatná. Vyvrcholením degradace liturgie má být zavedení svěcení diakonek a kněžek, potažmo biskupek. To už ale bude satanská hierarchie a nejhrubší urážení Ježíše Krista a jeho spasitelné smrti na kříži. Liturgie smíchaná s pohanskými rýty uctívajícími démony, kde u oltáře bude místo kněze takzvaně vysvěcená žena v kněžském ornátu, bude neplatná. Protože je Jorge Bergoglio zjevným heretikem, je vyloučen z církve a nemůže být proto ani hlavou církve a ani nemůže plně sloužit svatou liturgii. Biskupové, kněží a věřící ho nesmí poslouchat a musí se od něho jako od zjevného heretika oddělit. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotovej, biskupové sekretáři. A já nejsem věřící. Já jsem se zabýval, abych se vám přiznal, tak já jsem se dost zabýval osobou Ježíše Krista, scháněl jsem si o něj historické materiály,
dočetl jsem se, dostal jsem se až k pracím německého archeologa a historika. Jméno bych si musel najít, to si nepamatuju z hlavy, který opravdu potvrzuje existenci Ježíše Krista. A byl to úžasný člověk, který změnil svět na tisíce let, ale já osobně si myslím, že syn Boží nebyl. Jo. Nicméně, já jsem viděl nedávno, byl tady takový ten Star Dance, nebo jak se to jmenuje, a tam, představte si, tancovala kněžka husitské církve. Já jsem znal, z mé novinářské praxe, jsem znal několik husitských kněží, několik husitských kostelů a můžu vám říct, že mě dojímala jejich prostota. Katolické kostely jsou architektonicky nádherné, výzdobou se střpití zlatem, obrazy velké, krásné, je to krásná pohled, když to nevnímáte z duchovního hlediska, ale z estetického. Na druhou stranu, husitské kostely na mě působily takovou skutku husitskou tradicí, to znamená prostoty, obyčejnosti, ale o to víc poctivosti. Takže jsem si vždycky husitských kněží velmi vážil, protože podle toho, co jsem si s nimi povídal, tak oni nebyli příliš oblíbení u katolíků a taky nepožívali takové hmotné stastky jako katolíci. Ale když jsem viděl tu kněžku, tu duchovní ženu tam tančit, byla to krásná ženská, jo, kdyby byla nějaká zpěvačka nebo já nevím, cokoliv jiného, tak bych ji docela fandil, měla nádherný milej úsměv, opravdu krásná ženská. Ale nedokážu si představit, že tato žena pak svým věřícím husitské církve káže slova Jana Husa a Ježíše Krista. O prostotě, o chudobě, co říkal Ježíš Kristus? Boháčům spíše projde velbloud uchou jehly, nežli boháč do ráje. Husité kázali prostotu. Ježíš Kristus hlásal prostotu. Chodil v jedné říze a v sandálech, to bylo všechno. A tahle ta kněžka se tam producíruje. A navíc jsem se dověděl v nějakém televizním dokumentu na videu, teda na počítači to bylo z televize, někdo to tam dal, že ona klidně teďka řekla, že žije ve svazku se ženou. Když se podívám na všechny, já jsem si přečetl Bibli, jak starý, tak nový zákon. Ne, nemůžu říct, že jsem ji studoval, přečetl jsem si. Ale už ve starém zákoně i v novém se stejnopohlavní svazky nazývaly sodomie a příčinou skázy Sodomy a Gomory, byly to dvě města, byla právě tato sodomie. Jak může dělat duchovního člověk, který se sám zpronevěřuje Božím přikázání a Božím normám. Takže to jenom k tomu, že mě to strašně moc zarazilo. A kdybych byl věřící, já jsem pokřtěn klasicky v kostele a jsem byl rodiči připsán do Československé církve bratrské, nebo tak nějak. Bylo to snad pokračování jednoty bratrské, nebo husisy, já nevím. Já jsem nikdy se k tomu nehlásil, ale tohle, kdybych byl věřící, tak bych do kostela, kde káže tato žena, chodit nemohl. Nezlobte se na mě, nemohl. A je to tím, že se plní slova a předsevzetí a v podstatě normativy nového světového řádu. Feminizace lidstva, depopulace lidstva a hlavně dehonestace mužů, protože muži byli ti, kteří se většinou v historii zbouřili a bojovali za svá práva a svobodu, když to ženy se většinou podřídili a nebo z toho koukali vytřískat pro sebe co nejvíc výhod. Proto ta feminizace,
To není emancipace, to už je feminizace. A četl jsem velice zajímavý článek, proč jsou děti ve škole málo ukázněné, učitelek si nic nedělají. Chybí tam, to říkal sociolog a psycholog, chybí tam mužský element. Máme feminizované školství. Mužský hlas, pokud je hluboký, tak je autoritativní, u dětí zbuzující v podstatě úctu, když to pištění ženských, to je na ně vůbec neplatí. A tak se shodli, byli to dva lidi, psycholog a sociolog, že ta narůstající nekázeň, agresivita dětí na základních školách, takže je způsobena právě tou feminizací školství. A proč? No, protože ty muži tam za ty peníze dělat nechtějí. A já jsem se ale někde dočetl, že dneska mají základní plat ty učitelé na ty základních školách snad 50 tisíc. Já nevím, jestli my tady máme mezi našimi posluchači nějakou učitelku nebo někoho, kdo to, tak ať mi to řekne. Já jsem se to někde dočetl a nevím, jestli jsem to pochopil správně. Bylo to někde napsáno. Tak jestli je to pro ty muže málo, asi jo. Ale každopádně já si to beru podle sebe. Já když jsem přišel do školy, do první třídy, tak jsme měli učitele pana Hurského. Byl to velký, mohutný chlap, černovlasý, takový podmračený, silný, hlubokým hlasem. Ten, když zvolal ticho, tak tam padnul špendlík na zem a byl slyšet. Měli jsme ho do třetí třídy a měl tam klid. I v té třetí třídě. A neříkejte mi, že se ta třída, bylo nás tam 31, že se přes prázdniny do čtvrté třídy ta třída úplně změnila, protože pak jsme ve čtvrté třídy dostali třídní učitelku, to byla taková mladá učitelka, která poprvé dostala třídu, pištivý hlas a my jsme si z ní dělali šprťouchlata. Vůbec tam žádná úcta nebyla. Ta ženská z nás musela být nešťastná. Nikdo mi nevysvětlí, že jsme se všichni za ty dva měsíce prázdnin totálně změnili. Odešla mužská autorita a přišla hysterická, upištěná ženská, která věčně ječela a my jsme si z ní dělali šprťouchlata. Ano, pokud bude feminizované školství, děti budou stále a více zlobivější. Tak, vážení posluchači, teďka jsem koukal, že mi volal Pepa, jenom že jsem nedomluvil ještě. Já se podívám na vaše SMSky a po 8. hodině si budeme jí povídat po telefonu. Doufám, že to bude fungovat. Tak jaký vliv má nemocnost v královské rodině na Velkou Británii? Posluchačka z Moravy. Paní posluchačko z Moravy, v Británii je asi 30% lidí, kteří bojují proti monarchii a chtějí jako zastaralé, jako anachronismu a chtějí demokracii. Těm zastupitelskou demokracii, abych byl přesnej. To znamená, aby tam byl prezident a nikoliv král. Vysvětlují to tím, že král sebere velké procento daní nebo HDP nebo peněz státu a v podstatě nemá žádnou rozhodovací vliv. Je to jenom prestižní funkce. Nicméně dvě třetiny těch Britů, nemluvím o těch nově příšetřích Britech, kteří jsou poněkud tmavší anebo úplně černí a vyznávají úplně jiné hodnoty, tak ti roduvěrní Angličané, dvě třetiny jich, jsou tradicionalisté, takže ta nemocnost té královské rodině sice neovlivnila chod státu, neovlivnila ekonomiku, neovlivnila zahraniční směřování, vnitřní politiku, ovlivnila pouze myšlení lidí, protože většina z těch dvou třetin příznivců monarchie má podle mého názoru největší strach právě o princeznu Kate. Jo? Protože princ Charles moc oblíbený nebyl. Tam byl oblíbenější právě William a Kate. No a teď mají velký problém, protože se dokonce uvažuje o tom, že bude u předčasné jmenování Williama králem, protože i princ Charles, nebo král Charles VI. Má rakovinu
A tohle to jim udělalo čáru přes rozpočet, takže ty dvě třetiny těch roduvěrných monarchistických Britů, tak ti teďka všichni přejí Kate uzdravení a mají oni strach, protože je opravdu nejoblíbenějším členem královské rodiny. Tak, to si myslím já. Další SMS-ka. Dobrý večer. Pan Štefec při rozhovoru s dělník Štětec, pane Štětec, při rozhovoru, asi Štefec, při rozhovoru s dělníky ze západní Ukrajiny se dozvěděl, že se chtějí po skončení války vrátit domů. Dokonce za ně lepší, když lehce vydělané peníze kupují náš stavební materiál a posílají ho domů a opraví si domov na Ukrajině a jsou plní naděje a očekávání, jak jsme byli my po sametové revoluci a vůbec nevěří, že vstup do dnešní EU není zázrak. Dále si myslím, že závislost po válce na Ukrajině bude velký problém. Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. 27. března, to je starý, Ježišmarja, to já se omlouvám, to je starý. No jo, to jsou všechno stará. To jsou všechno staré ty SMSky, takže já to musím nejdřív zlikvidovat. Já jsem si je nevymazal, já jsem lajdák. No, 28. No, právě to bylo. Teďka to čtu. Tak, tady máme dnešní tady. Pane kapele, pěkný den, myslím, že se něco děje. Bydlím na vesnici, týden už je krásné počasí a nikdo nic nedělá, všude klid. Lidé chodí klidní a veselí, zahrádky u hospod plné, to nepamatuju, Pepa z Ostravy. Víte, pane Pepo, já si myslím, že se děje to, že si lidi uvědomili, že když jsou ty Velikonoce a je krásné počasí, na rozdíl od teďka odpoledne, kdy se tady u nás aspoň úkladna rapidně ochlazuje a fouká velmi studený vítr, takže se mi zaplo topení, tak oni nechtějí už se nějak rozčilat, protože lidi touží po klidu, po míru, po rodinném životě, po tom, aby si sehli na té zahrádce u hospody, popovídali si v klidu. Ale horší to je s tím prachem SARS, protože je to takové divné, mně to připadá jako divné. Je to také hodně vysoké, saharský prach. Já jsem se právě, když jsem byl v neděli v tom Hodoníně, tak já jsem se ptal známých, co mají auto venku, na chalupě, když byli, tak tam nemají garáž, tak stojí venku, jestli ho měli poprášený. Já si pamatuju před lety, když mě stalo auto přes noc venku, někde jsem byl, a padal údajně taky tenhle ten prach z Afriky, tak jsem to auto měl zaprášený tak, že to ani stěrači nechtěli vzít, musel jsem to okno, aspoň přední okna umýt. To tady nebylo teďka, ale byl vyhlášený ten prach, je to takové nějaké divné. Takže, ale to, že se lidé klidní a oni, to vidím, pane Pepo, jako velký, velký pozitivum. Opravdu, já jsem byl v neděli na výsost spokojen, jak jsem to říkal, s tou dopravou po té D1 tam i zpátky. Navíc ti lidé, s kterými jsem se viděl, a i ta obsluha těch lázní byli milí, takže ta neděle byla takový krásný, klidný, příjemný den. A dnešní velikonoční pondělí, díky těm dětem, kteří mě tady nasívili, tak to pokračovalo. Tak my si dáme teďka, vážení posluchači, přestávku a budeme potom pokračovat a můžete i volat na samozřejmě na známé číslo telefonu 731 720 756. Máme po přestávce a já zdravím všechny posluchače, kteří vydrželi přes přestávku u svých počítačů a ještě jednou vám všem přeji dobrý večer. Tak a teď se podívám na další SMSky, které došly dnes, já jsem si to nevytal. Pohodový velikonoční večer všem, pane kapele. Na bolesti všeho druhu revmatismus zabírá vtírání ricinusového oleje. Mám to osobně ověřené. Zaznamenal jste zákaz chemtrails z Texasu, New Hampshire a Tennessee? Srdečně zdraví Anna Chcimír. O tom Hampshire a Tennessee jsem nečetl, ale v Texasu to se ke mně doneslo, to jsem si přečetl někde, že zakázali to chemtrails. A největší sranda je, že u nás se to pořád oficiálně zakazuje, ale víte, je to nezakazuje, ale popírá a je to směšné, když to člověk vidí na vlastní oči. My tady máme okolo nás hodně letových drah
A jestliže letí ve stejné výšce, aspoň podle velikosti toho letadýlka na té obloze, jedno letadlo a za sebou má kratoučký ocásek, který se hned rozplývá, tak je to určitě něco jiného, když tam letí vedle něj jiný letadlo, který tam za sebou nechává ohromnou čáru, která tam se rozpouští potom a rozšiřuje se několik hodin. Nikdo mi nevysvětlí, že to není chemtrails. To mi nikdo nevysvětlí, ať si říká, kdo chce, co chce. A takže děkuji. Děkuji Cimírce Aně, protože si myslím, že ve Spojených státech je mnohem větší, ať si o nich můžeme myslet, co chceme, ale je tam mnohem větší svoboda slova než u nás. Já jsem dostal mail před časem, já jsem o něm nehovořil, mail před časem od našich posluchačů ze Spojených států, bylo to v době, kdy jsme hovořili o tom našem odsouzení za ten pořad, a ona mi tam napsala, že ve Spojených státech by za prvé to ani nešlo k soudu, a za druhý, kdyby to někdo k soudu dal, tak ten soud by musel říct, že máme svobodu slova a že máme právo na svůj vlastní názor. Takže, no a největší sranda je, že v tom usnesení pro svobodné rádio, nikoliv pro nás, osoby tři, tak tam bylo, že svobodné rádio popíralo sovětské válečné zločiny. Já jsem se, vážení přátelé, nikdy nedočetl, že by Sovětský svaz stál před nějakým mezinárodním soudem a některé jeho akce byly označeny jako válečný zločin. Takže jakým právem tohleto tam ten soud může napsat? No samozřejmě, stejně tak, jako se to dělalo v 50. letech. Tak, teď je mu ten telefon Pepi. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Já vám chci popřát hodně zdravíčka s tou nohou. No, je to špatný, Pepo. No, nevím, co máte, nechci to tady řešit. Ne, já tom, to taky nechci vám řešit, ale jenom že to není žádná sranda. No, věřím, protože nebudu to rozebírat. Já se chci zeptat, pane kapele, na ty naše korunovační klenoty. Tím zdravím i vlastně posluchače Svobodného rádia a těm srdcařům a přeju krásné Velikonoce jako vám a nám. Znova jsme se narodili dneska. A prosím vás, ty korunovační klenoty platí ta kletba nebo ne? To je moje otázka. Jak platí jako, dva? Kletba. Jo, kletba. Že pokud někdo vyveze... Ne. Ta kletba byla jiná. Tradovala se ta kletba o české královské koruně. Jo, svatováclavské. Mm-hmm. Kdo si neoprávněně položí na hlavu svatováclavskou korunu, do roka zemře. To se tradovalo. A ta tradice v podstatě oživil případ Heidricha, protože existuje fotografie, jak Reinhard Heydrich, když převzal moc nad protektorátem, tak samozřejmě si nasadil na hlavu, já tu fotku, dokonce bych ji našel možná někde v mém archivu. No jde o to, že zemřel. Do roka na to zemřel, takže to tu kletbu potvrdilo, jo. Na druhou stranu psali k tomu historikové, že těch lidí, kteří měli tu korunu na hlavě, bylo mnohem víc, nezemřeli a vůbec se o tom nepsalo. Aha. Jo, protože mezi jinými tam psal nějaký ten historik, že si na tu korunu dali na hlavu i někteří naši politici za minulého režimu a nic se nestalo. Takže tady to oživil, tu legendu oživil právě případ Heydricha. No, já bych si myslím, že to je vždycky jako op, jo, jakože op něco, jo, jeden udělá, druhý nic, další udělá, jo, takže teď si myslím, že jsme na řadě, jakoby, že teď by se mělo něco stát. A pokud ne, tak lidé český, já se vám omlouvám, ale opravdu tohle, co předvádí český národ, je absurdita v evropské úrovni, jako, jo. Protože
my musíme být nejvíc. Jo, my jsme postavili i největší sochu Stalina, kterou jsme zápětí zbourali, jo, no. A tak dále. Jo, je to absurdita, fakt, co předvádíme. Jo, teď zase jsme nejvíc tadyhle na Ukrajinu. No, mm-hmm. Takže já si to sousoší opravdu... pamatuju, Pepo, jako kluk jsem jezdíval okolo s tátou a no, můj táta vždycky říkal, podívej, fronta na maso. No vidíte, no. Je to opravdu směšné. A tam je i to divadlo, i ty herci, co je dneska Vedchý a Svěrák a všichni tyhle, to mě tak zklamali, ty herci, to si ani nedokážete představit. Mě nesklamali, Pepo. Prosím. Já je měl rád takhle, já jsem je měl celou dobu tohletu po tom 89. rád, měl jsem je rád, ale teď, dneska, v dnešní době, co předvádí, tak opravdu mě z nich na zvracení. Já hodně z těch herců znám osobně, protože jsem z mnoha, ne se všemi samozřejmě, ale z mnoha z nich jsem dělal rozhovory a poznal jsem z nich, co to je za lidi. A řeknu vám jinou věc. Právě na těle těch hercích poznáte, kdo se drásá o prachy a kdo ne. Slyšel jste někdy v životě od 89. roku, že by se vyjadřoval k politické situaci třeba Lukáš Vaculík? Já ne. Tak vůbec ne. Já ne. Taky ne. Jo. A kdo se vyhví to? Tehdy Dejdar podpořil při první volbě třeba Zemana. Ivan Vyskočil. Ivan Vyskočil je taky dneska, jakoby... No taky je, ale prostě. taky si už neštrejchne. No, my to víme. No. No, ale je i plno, ale neozývají se. A to je ta smůla česká, jo, že... No, oni jsou potichu. To pozadí. Oni ano, nehovoří, ano, oni k tomu nic neříkají. A tihleti, prosím vás, třeba Svěrák, ten natočil nějaký pimperlovou komedii, ten jeho syn, já nevím, jak se to teďka jmenovalo, a někdo si to stahoval, a oni to dávali k soudu o nějaký miliony, že přišli o peníze, jo. Já nevím, jak se to jmenovalo, byla to nějaká kravina, já jsem viděl, že to Loutkový nebo co. Jo. Já jsem se Svěrákem dělal 2 nebo 3 rozhovory a můžu vám říct, že to byl takovej suchar, takovej nepříjemný člověk, že pod ten 3. rozhovor byl i s jeho synem Janem a ten byl mnohem lepší. Ten byl vtipný, ten s tím jsem se nasmál, to bylo dobrý, ale Zdeněk Svěrák, to je suchár. Tak víme od Rudolfa Hrušinského, víme, taky se tam nepovedly ty synové. No, ano. Jeden je rybář, krásný. Ten je dobrý, krásný. Ten je moc dobrý. Ano, ten ano. Pak je ten Princátko, že jo, ten nejmladší. No, že jo? Ne nejmladší, no. Ten prostřední. Ne nejmladší, prostřední, ano. A pak byl ten... který utíkal nahatej po náměstí. No takhle, ale to byl syn toho Rudolfa, jo? Rudolf. Ano, tak to byl děda. Ale Hrušinský byl děda. Tam je někdo, kdo se v té rodině jakoby nepovede. Ano, je to tak. Proto se taky říkalo, že v těch rodinách jsou černý ovce nebo bílý rány. Ano. Ano, přesně tak, pane Kapale. Tak a mě to mrzí, že opravdu dneska ta situace je taková, že ty lidi tomu tleskají. A to mě mrzí, pane Kapale. Víte, já když jsem se bavil na té Moravě, tak jsem se tam bavil s 2 druhy lidí. Jeden člověk mi tam ukazoval a říkal, kdybyste jel tady tou silnici, tak tam uvidíte... Do dneška tam stojí na památník ruský tank, protože tady se o Hodonín sváděli boje. Němci tady schodili přes řeku Moravu, schodili most kousek za Hodonínem a Rusové ho za pomoci hodonínských obyvatel postavili, aby mohli ty Němce vyhnat. Tak to byl jeden přístup. A druhý přístup, co jsem se zdal, že... Za všechno zlo světa může Putin. Rusové, kdyby mohli, tak by nás nejradši vyvraždili. Ano. Jo. A tam byl generační rozdíl mezi těmi 2 lidmi, co mi to říkali. Jo. A to je přesně ono. Ti mladí jsou totálně vymití. Totálně. Ale já mám právě ty zkušenosti, pane Kapale, že vlastně mám stejnou generaci. Stejnou generaci, jako jsem já. Ale jsou totálně, takhle jak říkáte vy, jsou totálně vypláchlí. Jo? A ještě nejhorší je to, že rodiče tomu také podlehají, protože koukají na tu televizi,
ale zaplať pámbu, jsem aspoň tu mamku jsem naučil, ať si ty informace ověřuje, jo, a neposlouchá jenom tu televizi. A zaplať pámbu, že aspoň mamka funguje, jo, ale je to šílený, jako tohle, co se tady děje. Těm lidem je nejhorší, že to nevysvětlíte, pane Kapale. Oni to nechtějí. Oni se s váma začnou... Ne, ano, ne. Nechtěj, přesně nechtěj. Tak, oni se s váma chtějí okamžitě hádat. Ano. A nebo vás hned prostě zbijou, nebo jo, jsou agresivní a je to hrozný, je to opravdu hrozný. Je, opravdu je. No nic, Pepo. Takže no, díky za zavolání. Taky, přeju, já taky a hlavně přeju zdravíčko ze vším, s tou nohou, Soničku pozdravuju do toho, do nemocnice a posluchače Svobodného rádia, prosím vás, podpořte teďkon rodinu Svobodného rádia na ty Velikonoce a pošlete něco na ten účet. Děkuju moc a dobrou noc. Dobrou noc, Pepa, děkuju. Tak, Pepa nesklame. Jdeme na další SMSky. Zdravím vás, pane Kapale, do skvělého Svobodného rádia. Měl bych k vám dvě otázky. Za prvé, plánujete v nejbližší době pozvat opět pana Harabína? Četl jsem, že situace ve volbách se vyvíjí dost podivně. Slovenská média jednak tvrdí, že pan Harabín vyzýval voliče, aby nechodili druhému kolu voleb, což pan Harabín popřel, protože to není pravda. A za druhé se píše na Slovensku o tom, že pan Pellegrini nemůže kandidovat, protože je to proti zákonu o kumulaci funkcí. A to pan Pellegrini porušuje, protože je členem Národní rady. Za druhé, jak to vypadá s pozváním pana Ševčíka? Za třetí, jak se vám líbilo v rodišti TGM? Děkuji za odpověď, zdraví Stanislav. Tak v tomu prvnímu. Já jsem pana Harabína volal samozřejmě a on mi to nevzal, nemá čas. Ale tento, já se podívám, myslím, že tuto středu, hned vám to řeknu, kdy tuto středu, ne, ve čtvrtek 4. dubna se o té první volbě prezidenta budu bavit s panem Petrem Marčekem. Ono tam je totiž na Slovensku moratorium, že nesmějí ty kandidáti a platí to prý i pro ty, co už jsou mimo hru. Takže nevím, ale pana Harabína taky hodlám potom pozvat, zase až úplně po volbách, ale teďka ve čtvrtek se o tom budeme bavit s panem Marčekem. Tak to je k tomu prvnímu. Za prvé, za druhé, o tom už tady pan Harabín hovořil, když tady byl naposledy, že má Pellegrini problém s legislativním problémem. On říká, jako, že pokud by byl zvolen, takže se toho vzdá samozřejmě, ale je to podivné. A za třetí jsem se dočetl na slovenském tisku, že před volbami měl ohromný náskok preferencí právě Pellegrini a náhle v té první volbě ho porazil na hlasy Korčok, což je globalista jako pes, to je ještě horší než Čaputová, a že prý to rozhodli hlasy ze Spojených států. Já jsem tady původně uvedl nemají korespondenční hlasování. Ti lidé v těch Spojených státech údajně přišli na ty zastupitelské úřady a tam to slovenské a tam to odvolili, ale je to podivné. Tak, to je k tomuhle tomu, budu se o tom bavit. A za druhé, jak to vypadá s pozváním pana Ševčíka? Zatím nějak. Panu Ševčíkovi jsem volal a nebral mi to taky, ten telefon, asi neměl čas. No a potom jsem měl jiný starosti, že jsem si na to ani nespomněl, protože jsem lítal a měl jsem nějaké starosti. Tak a teď je třetí. Jak se vám líbilo v rodišti TGM? Já jsem projížděl tím Hodonínem teďka čtyřikrát, dvakrát tam a zpátky. A je to krásné město. Jsou tam zaprvé staré krásné baráky. A projížděl jsem i sídlištěm a i to sídliště mi připadalo takové jako vlídné. Nebylo to takové strohé, jako to je třeba v Praze, nebo tady na Kladně. A hlavně veliký rozdíl mezi Prahou a Hodonínem je v přístupu lidí.
Já jsem tam přijel za Soňou a za Martinem a čekal jsem, protože oni byli zrovna na obědě, tak jsem tam čekal v tom foaje a tam chodili ti lidé, jak zaměstnanci, tak ti pacienti těch lázní a skoro všichni mě normálně zdravili. Já když jsem někde na úřadě nebo kdekoliv, třeba ve zdravotnickém zařízení, když jsem byl tady za Soňou v té soukromé klinice v tom Kolíně, v té Mladé Boleslavi, tak jsem tam taky na ní čekal, až docvičím a tam v tom foaje a tam chodili lidi a nezdravili. Typ normálně prošli neznámý člověk, tady všichni zdravili. Všichni zdravili, usmáli se, zdravili, jsou to milí lidé, Moravani. Víte, můj děda byl Moravan, já jsem tam jezdíval a k jeho hodně mladšímu bratrovi a on mi vždycky říkal, hele, přijed si, až budou Meruňky, máme celý sad velký a tohle. Takže já jsem si tam vždycky jezdil pro Meruňky. A ten, já jsem mu říkal strejdo, to byl tu brácha mýho dědy a byl starý už tedy hodně. A on mi říkal, hele, potrhej si, co chceš, ty, co jsou na zemi, ty mi nech, ty jsou moje, ty nahnilí, ty, co spadaly, ty jsou moje. Protože z toho pálil Meruňkovici. No, zemřel. A já blout jsem na ten statek přišel, mají soukromý statek měli. Jsem tam přijel, statek už neovládal on, tedy bratr mého dědy, ale jeho syn, nebo vnuk. A já jsem tam zastavil před těma vratama, šel jsem těma vratama, takovou do toho statku velký vrata, taková branka, jako vrátka pro jednotlivce. Tak jsem tam šel, jestli mi to otevřeli a on mi řekl, nevím, proč bych to otevíral, nikdy tě sem nezval. Jestli ti děda dával Meruňky, tak já ti je prodám, mám je tady na skladě, tak je prodám za normální cenu. Tak jsem se otočil a odjel jsem. A koupil jsem si teda ty Meruňky od cizího člověka. Tam, když už jsme tam byli, že jo. Co tím chci říct? Buď jsou tam skvělí lidi, anebo strašný svíň. Jako všude. Tak. Ale jinak v Hodonině se mi líbilo. Hlavně se mi líbí takové atmosféra. Mně to tam připadá, ta atmosféra mi připadá jako vlídná. Taková opravdu příjemná, dobře se tam cítím. Nevím proč, ale Soňa má Hodoněn hrozně ráda. Tak, dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapal. No, vždycky jsem se představoval ze dve, nevím, uméren, abych zase nevyšel ze cvíku. Ano, ano. Opět, v rodině mě, víte co, za vojáčka, že jo? Ano, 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 ano. Se zpívá taky. Ano, krásná písnička, ano. Jak těma Merunkama jste měl docela ještě kliku, mohlo by se vám taky stát, já už tady žádný Merunky nemám, všechno se vykáce, mám tady z toho normálně drn a hrajem tady tohle, víte co, jo, no, jo, taky se tak stává. No to je jedna věc, každopádně se vám chtěl říct, že vám fandím cestování přes Brno do Hodonína, protože jsem posledních půl roku se tam něco najezdil s mojí manželkou, protože byla na operaci v Brně a tak dále, nebo dokonce na třech operacích a tak. No a můžu vám říct, že jste měl docela kliku, ono se to někdy začíná štosovat, už dokonce od Velkého Meziříčí, tam je tak pozvolná, pak od 9 křížů, jo, a pak už je ta kolona non-stop až do Brna, těch kamionů, jo, a tam to pak pokračuje to, vy jste to objížděl spodem, ale je taková jedna teorie, že ve všední den někdy se to dá rychleji projet přes Brno, jo, projet to přes Brno a najíždět jakoby z Brna na tu D2, jo. To je jedna taková poznatek. Tak jsem jel v neděli. Tak jsem jel je neděli. Jenomže já jsem se chtěl vyhnout ty strašlivý záspy v tom Brně. Tam přímo, že na tom nájezdu. No, ano, ano. No. A každopádně vám chci poradit jednu věc, pokud pojedete, vy jste teď vlastně slavněnej vdovec, že ho se říká. Ano, ano, ano. Takže až pojedete za manželkou, jo,
tak každopádně prostě tam nejezděte v neděli, protože zase byste jel v ucpaný D1. Je mi to jasný, pojedu tam v sobotu. Vysočiny na Prahu, protože se náplava vrací zpátky do Prahy. Jo? Já no, vím, proto jsem říkal, jo? Že pojedu v sobotu. V sobotu je to nejideálnější. No, jo? No. A to ani, to jsem tam měl párkrát na Brno taky teď během těch půl roku a tam není ani dopoledne nějak ucpaný to kamionama, jo? Nebejvalo to tam teda ucpaný kamionama v sobotu dopoledne. No pojedu dopoledne, samozřejmě pojedu ráno zase. No. Jako když se vás poslouchal, tak jsem se místama i musel smát, abych vám řekl upřímně, jo, protože přesně vím tu situaci, jako jo. No. A tam je ještě docela zajímavá jedna věc, protože jak tam jsou ty kamiony narovnaný, jo, já teda zásadně nepoužívám GPS, já používám auto Atlas, jo, a tak dále. No to nevadí, ale ona vám je i ta GPS k ničemu, protože když tam jsou ty kamiony narovnaný, tak vy pak, i když jedete v tom levém pruhu nebo prostředním pruhu, tak se musíte dívat pod kamiony a mezi škvírama kamionů, kde už je konečně ten sjezd z té dálnice. No, to jsem ani neřekl. Představte si, když nám ta navigace říkala, že když odbočíme na Domašov, jo, tu odbočku, takže ušetříme potom 9 minut, ušetřili jsme prdla, jste jedno. Ale on tam stál kamion. No, to je ono. Přesně tak, já říkám, hele, tady neodbočíme, jenomže ten před tím kamionem stál druhý a tam byla mezera, takže já jsem to tam vzal, po té krajnici jsem se vrátil do protisměru k tomu sjezdu a tam jsem teprve sjel. Musíte se jet opatrně pomaly a sledovat prostě mezi kamionama škvíry. Že? No, jistě, a ano. Tam pod kamionama vidíte, jak začne být přerušovaná čára, že už je tam ten odbočovací pruh, jakoby sjezd té dálnice, jo? Jenomže ono mě to bylo platný prd, protože ty kamiony stály. Ty tam stály celou tu dobu, ty se ani nehly. Já vím, ale tam si musíte najít větší díru, vtlačit se tam čumákem a začít roubit. Jo. A ono to některému tomu blbcovi dojde, většinou jsou to teda cizinci různý, že jo, a jeden couvne, jeden popojede a vy se tam protáhnete. Jo. No, je to strašný. A potom vjedete a tam zpozdálí stojí hlídka policie dopravní a sledujou provoz zpozdálí, jako jo. A to je další věc. Helejte, to vám řeknu, to jsem taky neřekl, to jste mě připomněl. Tady, a jak když jsem měl zpátky přes to šílený Brno, tak jak se tam cpou ty auta, ty výchcánkové, tam policajta nevidíte. Ale jak se to rozjelo, tak stojí na odbočkách a měřili rychlost. No, to je ono, no, to je potřeba soudruzi, to je jasný, no, to je, jako, musí se vydělávat, jako, jo, ale já vím, že když jste mi, já jsem říkal, já bych vám jinak nevolal, jo, ale jak jste říkal, začal mluvit o tom Lento, tak jsem říkal, já mu musím dneska zase počasem zavolat. Strašný. Protože, jako ve všední den, já když jsem jí ta vestřeva na kontrolu, tak to už musím počítat zhruba o hodinu a půl, větší, jako by má tam být 9, tak musíme jet, že já tady jsem někde z centra republiky z Vysočiny, že jo, takže já to tam mám takřka hodinu, no ale počítám 2,5 hodiny ano. Do toho Brna, jo, protože tam musíte počítat, že nevíte co, jako jo. A to je pak umění sjet z té dálnice, že jo, a grále a tak dále. Tak, jo. Takže, tak děky moc, máme stejnou zkušenost. Takže to je k té dopravě. A jinak se vám chtěl říct ještě k tomu těm poprašákům, jo, jak na nás něco občas házejí, nebo tak, jako, nebo vypouště, jo. Tak když byl začínal covid, jo, v tom roce, ježiš, 19. No, 20 to bylo, jo. No, on to začínalo 20, už v tom Japonsku v 19, teda v té Číně v 19. roce. Ale pak u nás se to začalo v tom roce 20, 20, ano. Tady začalo, že jo, první bevezi žďáru a pak tady nějaká paně nebo pán, že jo, no to je jedno.
pak zakázali celosvětové lety, že jo, nebo ne celosvětové, ale nad Evropou nic nelítalo, že jo, protože že jo, to bylo šlus prostě. A já byl v dílně, sledoval jsem oblohu, byl to březen, začátek března. Krásně modrá vymetená obloha, dneska, včera, předevčírem, to je průšvih, jo, to tady je šedivý úplně, jak kdyby jsme bydleli v Ostravě někde, že jo. A sledoval jsem oblohu a letělo letadlo, jo, a za něm byla taková slabá, krátká kondenzační čára, ano, tak jsem říkal, hele, člověče, ono letí letadlo, tak jsem si vzal tablet, že jo, našel, já tomu říkám Flink radar, že jo, to mám už nastavený systematicky, že to má oblíbené, už odmádí tohle to sledovat, no, no nic, to ještě ty radary nebyly, to jsem sledoval daleko hledama. A normálně prostě jsem si cvaknul 10,5 km vejška, linka prostě Indie, Dillí, prostě ten Londýn, jo. A Boeing, jo, a teď tam byla prostě přesně imatrikulace a tyhle ty všechny možný, komu to patří a co to je za let a tohle všechno. Dobrý, tak jsem tak spokojeně jako odložil, že jo, za 4 hodiny kouknu opět, tak jde nahoru v okna z té dílny a tam letělo letadlo a za ním byl takovej žlutohnědej pruh. Ale táhnul se doslova jako od jeho východu, jo, pořád za tím letadlem. Tak jsem říkal, no, co to je, jako jo, no tak jsem zase vzal ten tablet, že ho cvaknul to. Opět vejška, takřka ta sama, asi 10 700 prostě metrů, že jo, vejška, jo, Boeing, jo, ale už tam nebyla žádná prostě odkuďka. Ano. Už tam nebylo, komu to patří, už tam nebylo prostě nic uvedený, jo. Jasně. Tak jsem říkal, no to je divný, no ale no tak jsem říkal, no dobrý, no tak vejška stejná, ale je za ním čára jak blázen. No nic, to bylo asi v půl jedenáctý dopoledne v tom březnu. Potom jsem šel domů v poledne, ten pruh už byl trošku roztažený po celý obloze, jo. Ale jen tak trošku, jo. Ono to byl jeho východ, severozápad, tady ta linka přes nás tady lítají systematicky, jo. Tady mají koridor prakticky na vás tam na Ruzin, že jo, a tak dále. Já bych prosil o stručnost, protože mám ještě hodně dotazů. Aha, dobře. No a takže prostě nic. Po nějakém čase jsem to řekl sousedovi a potom asi během, ne, a tahle ta čára potom večer v 6 hodin už byla roztažená po celý obloze. Ano. Ten první případ. Další případ asi 2 měsíce na to, mezi tím jsem mluvil tady se sousedem, jsme se o tom nějak bavili, já jsem se koukl na oblohu a říkám, hele, to je to samý. Volám a říkám, podívej se, Vašku, koukni se na oblohu, podívej se. Ten to psychicky nevydržel, volal na řízení letového provozu. A řízení letového provozu mu sdělilo, že to je linka, která měla letět do Stockholmu, ale jako Stockholm nepřijímá, tak to odklonili na Berlín. A upouští palivo. Yeah. No, a teď se jenom zamyslete, když letím do Stockholmu nebo do Berlína, proč upouštím palivo, když fakticky ta vzdálenost je takto to samý. No. Takže abych vás nezdržoval, mějte se pěkně, držím palce a tak dále. Jasně, díky. Díky moc, mějte se, naschle. Tak a my jdeme na další. Dobře, že pan Kapale, o hanebném odvlečení kříže hovoří pan Folajtár ve smyslu, že jde o duchovní oslabení národa během Velikonoc. E-mail už mám petici od Národního proudu. Zítra v práci doufám, že i s pár kolegy podepíšu. Otec byl věřící a říkával, že církev má být chudá. Přeju vám, paní Sodě i Martinovi, hodně zdraví a výdrž. Tyto zrácenosti snad musí skončit. Tato školství vzpomínám na třídní učitelku 6. 9. třída 70. léta. Perfektní, přísná, ale spravedlivá. Měla respekt. Moc vás zdravím, Blanka T. z Brna. Já jsem tím nechtěl, paní Blanko, říct teďka k tomu, jinak děkujeme za přání zdraví, ale já jsem nechtěl říct, že všechny učitelky jsou špatné. Já jsem měl taky některé učitelky, které si dokázali zajistit respekt a měli jsme je rádi. Tam se jedná o psychologický jev.
že ten mužský hlas je autoritativnější než ženský hlas. To je daný přírodou. Ty děti o tom nepřemýšlejí, jestli to je ženská nebo chlap. Ten hlas to dělá. Jo, takže to jsem nechtěl říct, že nevíš, byly všechny učitelky špatné, to ne. Já jsem měl potom třídním učiteli, který byl fantastický, tak jsem měl smůlu. No. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. S tím pískem je to divné. Myslíte, že by v této koncentraci písku letěly letadla na Ruzyň? Na autě také nemám nic, tak uvidíme, jakou pandemii tím zase spustí. Jinak lidé jsou většinou spokojení, protože je nic nezajímá, je jim to jedno. Zákaz topení, aut, svobody a tak dále. To jen my se tady trápíme a je stejně neprobudíme. Zdravím, statečné posluchače Svobodného rádia a vás, píše posluchač Zdeněk. Víte, pane Zdeněku, máte pravdu. Já jsem se bavil s hodně lidmi, kteří, když jsem říkal, proč nás neposloucháte, tak oni říkají, protože říkáte rozčilující věci. Říkám, my říkáme pravdu. On říká, já vím, ale ta pravda rozčiluje. Já jako jednotlivec s tím stejně nic neudělám, tak proč bych se měl ještě rozčilovat? A to je přesně, na to je čínské přísloví, já už jsem ho používal několikrát. Když spadne jedna kapka na kámen, rozprskne se a nic se nestane. Když tam spadne milion kapek, kámen pukne. Co tím chci říct? My jsme taková kapka, každý z nás. A čím víc lidí bude otvírat oči, čím víc lidí si najde čas nás poslouchat, tak a nebude jenom nadávat na nás, tak potom by se ten národ mohl obrodit. Víte, já teďka dělám ten cyklus národní obrození. Ono to trvalo 100 let. My 100 let času nemáme. Tam byly 3 generace těch buditelů. Ty první buditelé, ti byli odsuzovaní, zavíraní. Někteří dokonce zemřeli těmi útrapami. A to je ta naše generace, protože my jsme něco jako ti buditelé. My taky borcujeme. A já věřím, že stejně tak jako v tom českém národním obrození před těmi 150 lety, takže po nás přijdou další, kteří na nás navážou a ten národ se probudí. Ale my na to nemáme 100 let. My tady máme příští rok volby. A jestli to vyhraje zase pětikolka, tak už to je konec. Už teďka je to konec České republiky. Protože si s námi dělají naprosto, co chtějí. No, takže ti lidé, zatím se jich to nedotýká. Jo, já to vidím, oni jsou v klídku. Jen aby, víte, ještě já jsem viděl film, dokumentární film z Karlových Varů z léta 38. Ti lidé se tam bavili, na kolonádě se tancovalo, zpívali tam, hrála tam muzika, zpívali tam zpěváci, byli tam úplně lidi všichni spokojení a já nevím, co ještě. Potom přišel Mnichov a viděl jsem dokumentární film, jak se z těchto Karlových Varů tahli lidi, nebyli to ti lázenští hosti, ty byli prachatý a většinou nebyli z Karlových Varů, ale z města táhli vozejky s peřinami po silnici té staré Karlovarské do středu protektorátu. A ti lidé předtím taky nic netušili. Pak to na ně dopadlo. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Takhle, Michal tady u telefonu. Já bych se chtěl vyjádřit k tomu sahárskému prachu. O tom nepochybujte ani 10 vteřin, to žádný sahárský prach není. Je to chemtrails jako vyšitý, protože sahárský prach nereaguje na magnet. Od kdy je křemík magnetický? Jo, písek prostě nereaguje. Ano, ano, to já vím. Za druhé, každý, kdo nečumí do mobilu dolů a občas se podívá nahoru, tak si to může snadno zkontrolovat. Dokonce na některých družicových snímcích jsou ty čáry patrné, oni už to začínají zjišťovat v posledních 2 letech. Mám celou sbírku těch snímků, kde je to jasně vidět. Navíc ty čáry jsou vždycky přesně od do a ať mi někdo vysvětlí, že letadlo jako auto, že najednou ten motor vypne, zaparkuje a pak zase zapne. Čili ať lidi pozorují ty letadla a
to mě to teda trvalo skoro 2 roky, když jsem si někdy před 10 lety řekl, že si dám nějaké kritérium, jestli to je nebo není. A to kritérium je, že ta čára najednou začne a najednou skončí. Přesně to jsem viděl na vlastní oči, pane Michale. Letělo letadlo dost vysoko, těch 80 kilometrů, a nic za ním nebylo. A najednou se tam objevila takovej oblak a čára bílá, tlustá za ním, a ta tam zůstala několik hodin. Já to viděl několikrát na vlastní oči. Ono se používá k dehonestaci tohohle faktu, že přece z motoru by to nemohl kouřit a tak. Ono to samozřejmě není z motoru. Ne, to je z křídel. To jsou přímo speciální trysky na to, které mají i civilní letadla, i nízkonákladových společností. Ano, vím, oni za to berou od těch agentur, které tohle financují a řídí peníze. Další otázka taková, jak můžou tyhle ty linky jako Ryanair letat levněji, než je cesta vlakem, jo? Třeba Praha, Londýn. Když tam má letištní poplatky, to letadlo žere jako kráva, to palivo není nic levného. Teď to letadlo stráví na zemi v údržbě stejně nebo i více hodin, než je ve vzduchu. To dělají všechno kvalifikovaní lidi, tam se žádný blbeček s lopatou a kladivem k tomu nedostane a tyhle ti lidi nebudou dělat za 90 korun na hodinu. Je už jenom tato logika, jo, že lítají prostě pod náklady, tak jak to asi dělají. No, protože stáno peníze za to. Prachy za to, že tam vozejí pár sudů téhle sračky a podle GPS to přesně. To je další věc, na těch družicích to bylo jasně prokazatelné. Ono se práškovalo vždycky určité území. To najednou ta čára začala a třeba napráškovali půl Polska, kus Německa, kus Česka, nebo jenom Moravu, nebo jenom kus Rakouska. A to je další věc, která vylučuje to, že jsou to nějaké přírodní stopy, protože to letadlo prostě neumí tu čáru začít a skončit. Ve vzduchu nejsou žádné jako skleněné nebo plexisklové stěny, jo, které rozdělují masy vzduchu, je to nesmysl. Druhá věc, to palivo je velmi čisté, čili další vymluva, že jsou v tom částice, které kondenzují blbost. Norma toho paliva leteckého, která se dodržuje snad i v Africe, tak je 1 mikrogram pevných částic na litr paliva, jinak to nesmí do té nádrže. Čili pro představu, jo, kolik je 1 mikrogram na litr, může si to někdo zkusit, kolik teda té špíny tam je, na které by to mohlo skondenzovat. Jo. To je úplná blbost. Za druhé, ten vzduch tam nahoře je mnohem suší než tady a má mnohem méně vlastně těch kondenzačních jader, zvýma teda nějakých kumulonimbů, který tam ty částečky vynesou, konvekcí, teplého vzduchu, jo. Další, čili další rozpor je, to, co se vymlouvají, existuje projekt, teď to nemůžu vzpomenout, myslím, že je to Sofia, se to jmenuje, je to na starém Boeingu 747, hvězdářský dalekohled, je to americký projekt, příšerně drahý. Proč myslíte, že lítají ve výškách 10-12 kilometrů? No, protože je tam sucho, klidný vzduch a není tam smyt. Čili další věc, která naprosto vylučuje ty vymluvy, že tam to kondenzuje snadno, úplná blbost. To by tam nevozili za několik miliard dolarů dalekohled. Každý ten let stojí prostě 10 milionů dolarů. Jo. Takže to jsou naprosto nesmysly. Navíc to šlo teď opravdu pozorovat, pokud si někdo vzpomene a nečumí jenom do mobilu, ale i na sebe, tak opravdu pátek, sobota, to byl naprostý útok, jako to bylo úplně. To se nedalo prostě na to ani dívat. A jak tam pan předtím volal, ono někdy ty letadla nejenom, že nemají uvedenýho majitele a linku, ale oni na tom radaru nejsou vůbec. Nejsou vůbec, ano, to se mi taky stalo, že tam vůbec nebylo vidět to letadlo. Ano. To oni výjimečně, ale to jsou takový ty ataky, kdy opravdu vidíte třeba během 1 hodiny, proletí 110-120 letů, což je absolutní blbost, to vůbec není nad náma. Jo, na takovou malou oblastí, kterou vy vidíte očima, prostě tím záhodinu. A když to vidíme na tom, když nám tady dělají normální raster. No, ano. Tady jsme normálně kolikrát, já to mám dokonce na mobilu vyfocený. To je jak čtvereškovaný papír veliký. Oni kladou totiž ty stopy mimo letový trasy. Jo, já mám třeba podle toho flyradaru odpozorovaný směr tras nad náma. A najednou se vám z toho udělá prostě nějaký taková šachovnice a vůbec to odpovídá těm směrům, který ty linky lítají. Jo, takže to je jasný. Jinak víte, mě hlavně zaujalo ten saharský prach proto, že před lety bylo to za minulýho režimu. Tak taky jsem navlítnul ten saharský prach a já jsem měl auto venku a když jsem tam ostřikovač dal, tak se to jenom rozmazalo, musel jsem to umýt. Jo, a teďka nic takového nebylo, i když mám auto v garáži, ale bál jsem se lidí, kteří mají auto venku, nic takového nebylo, takže ten saharský sprach byl nějaký podivný, proto mě to zarazilo. No, on,
on saharský prach to právě udělá, protože on se trochu speče, on reaguje na vlhkost, takže je to jako svůl, on vám zhrudkovatí, jo, trošku se slepí. Čili na těch površích ulpívá. To, co no právě, teď, to nešlo se setřít. Tak, ale to byl ten originál prach, no, ten to udělat může. To, co padalo teď, jednak se stačilo podívat ven, bylo to taková šedobílá mlha všude. Ano, byla. Nad tou republikou. A za druhé, ten prach reaguje na magnet, mám to několikrát osobně vyzkoušený. Když tohle zahlásej, tak si tetřu a říkám jasně, saharský prach je magnetický, hoši, úplně vám to věřím. A za druhé, on se naspejká, on na to vlhkost tak nereaguje, on pořád zůstává sitký. Je to taková šedočerná, skutečně jako jak když pomletá hmota nanočástice. No a pak, ať mi někdo vysvětlí, jak se u těch rozborů, kdy to lidi dají do skutečných laboratoří, jak se vám může na zahradě v nějakým starým laboru vzít sloučenina hliníku, bária a uhlík, nanočástice uhlíku, jo? Kde se to v přírodě vzalo, to ať někdo vysvětlí. A to máte pravdu, protože jeden můj známý si to nechal udělat, že mu tam napršela voda do toho, do nějakého lavoru a ona byla nahnědlá. Tak právě, jak říkáte, barium tam bylo ve velkém množství, to zabarvilo, hliník a ještě tam bylo něco. Ještě nějaký, asi čtyři chemikálie tam byly. Někdy najdou i stroncium. Stroncium, ano. Často se tam najdou i bakterie. Ty oxidy bária, stroncia jsou velmi vzácné prsky, jo. To prostě neexistuje, abyste koncentraci to bylo. A navíc oxid hliníku, to byste tam musel flexou něco rozbrousit, protože ty oxidy hliníku nebo čistý hliník v přírodě vůbec neexistuje. On je vždy navázaný na křemík. Jo. Takže ve vodě prostě čistý hliník nemůžete nikdy uvidět, je to naprostý nesmysl. Takže prostě blbosti. Ale jsou lidé, kteří se tím... Budeme muset končit. Já vám jenom řeknu ten odkaz, jo. Je to www.radovan.org, je to pan Radovan Dluhý, který na to má webové stránky, sleduje to velmi pečlivě a dobře. Takže pro lidi zopakuju to ještě www.radovan.org. A tam si o tom můžou počíst, to jsou skutečně věci prokazatelné a není to žádný konspirační teoretik, on tam prosím vás má pozbíraný mainstreamový patenty, různý inzerce, jednání různých jako lidí, knížky, které ve světě vyšly, jsou to solidní stránky. Jo? To jasně, radovan.org. Jo? Ano, www.radovan.org. Tak jo, díky moc a dobrou noc. Mějte se krásně a posluchači také. Naschledanou. Naschledanou. Tak vážení posluchači, na všechny otázky se nedošlo, takže se omlouvám. A protože už na nás čeká další studio, tak já musím končit, takže se s vámi loučím a zítra by tady měl přímo ve studiu být Karel Janko a má připravený materiál o válce na Ukrajině. Takže zítra tady od 19 hodin si to nenechte ujít. Ode mě je to všechno a přeji dobrou noc.